Vítám vás u tohoto videa na kanále Rychlé tutoriály. V tomto videonávodu návodu si ukážeme, jak můžete opravit, pokud vám nejde nahrávat obrazovka pomocí funkce Xbox Game Bar. Nejprve půjdeme do nastavení a v nastavení tady vybereme hraní. Když budeme v hraní, tak vybereme Xbox Game Bar a pokud tady máte vypnuto, tak dejte zapnuto. Vrátíme se zpátky do menu v nastavení a v nastavení Windows 11 vybereme aplikace. Ve Windows 11 klikneme na aplikace a funkce a najdeme se tady aplikaci Xbox Game Bar. Stačí, když to na napíšeme do seznam aplikací a u Windows 11 klikneme na tuto šipku a dáme upřesnit možnosti. U Windows 10 klikneme na aplikaci Xbox Game Bar a dáme upřesnit možnosti. A nejprve tady klikneme na restartovat, podobně to můžeme udělat i v nastavení ve Windows 11. Toto restartování by nám také mohlo pomoct. Ovšem další možnost je, že klikneme tady na opravit. Napíše vám to tuto fajfku a to bude znamenat, že je vše opraveno. Pokud vám žádný způsob nepomohl, tak ještě můžete vyzkoušet následující způsob. Otevřeme si vyhledávání výrazu ve Windows a napíšeme tam tento požadavek. Otevřeme si to, nejprve tady najdeme na konfigurace počítače, dále tady otevřeme šablony pro zprávu, dále tady otevřeme součástí systému Windows, sejdeme tady níže a najdeme tady složku Windows Game Recording and Broadcasting. Pravou dvakrát klikneme na Enables a klikneme tady na povoleno a dáme použít. Pro toto video to bude všechno, pokud máte nějaký dotaz ohledně tohoto videonávodu, tak tu dotaz napište do komentářů, no a pokud ještě neodebíráte kanál Rychlé tutoriály, tak určitě budu rád, když tak učíte. Míte se a nashledanou.